Vidíš, počátek, zase to prečítal sám, čiže počátek. Jsme se to prvorozený. Tady jasně dává odpověď. On je počátek prvorozený z mrtvých, on je začíná. On je ten začátek toho, že lidi budou vzkříseni. On je počátek prvorozený z mrtvých, aby on sám zaujal ve všem první místo. Tam není, že je stvořený. A prvorozený, když se podíváme, je taky král David. A on byl 7. synem, nejmladším král Igiáše. Byl syn a je ustanovený jako král, tak byl prvorozený. To prvorozenství znamená prvenství, že v něčem je ustanovený. A tady právě proto to píše, protože on je ten prvorozený, který zaujal ve všem pozici jako první. A my ho následujeme. To neznamená, že je prvorozený, protože Bible jasně píše, nebo v něm bylo stvořeno všechno na nebesích i na zemi. Věci viditelné i neviditelné, ať trůny, nebo panstva, vlády, nebo autority. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On je především všechno a v něm on je především a všechno v něm spočívá. To znamená, že tady je jasně napsáno, že všechno neviditelných věcí je stvořitelem. Takže on je stvořitelem i času, časového prostoru, veškeré mocnosti, pánství. To znamená, že on by se musel sám stvořit. To znamená, že u teba je všemohúci Boh Ježiš, nie? Tak to chápem. Tak jedině Bůh může z ničeho tvořit, ne? No však jo, ale tak neviem, čo ty v čom veríš. Jako ty veríš, že Ježiš Kristus, že je všemohúci Boh, áno? Áno, syn Bůh. A môže proste, jak to mám povedať, môže sa skrísiť všemohúci Boh sám? Samozřejmě. Keď je Boh. A jak to ide, keď bol mŕtvý? Tak je všemohúci, ne? No jo, všemohúci. No však práve preto, že je všemohúci. Ale keď bol mŕtvý, čiže keď hovorá ľudí, že došel Bůh v tele... Jako Bůh, jestli může zemřít, se zeptat. Jako? Moje otázka je asi, že jak může Bůh zemřít za nás? No, jak môže Boh sa skrísiť sám? To je moja otázka. No, na jedné pasáži se píše... Ma toto decko, počkej, Landoš, prosím. Toto dívča, ja neviem. No poď, počúvam ťa. No, protože je všemohúci, to dokáže. No však to je všemohúci. No dobre, keď sa Ježiš Kristus modlil na Olivovej hore pred jeho smrťou, prečo povedal: Otče, zober odo mňa tento kalich, keď je to možné, ale nech je vôľa tvoja, nie moja. Takže v jakej vôli sa modlil? V lidské. Koho prosil? V lidské. Sám seba prosil? Otce v lidské. My věříme, že je plně Bohem a plně člověkem. Kristus. OK, takže otcem lidským. Kdo je otec lidský? Takže lidský otec Ježišov bol Jozef. To bol ľudský otec náhradný. Podle lidské vůle říkám se modlil otci. Oče, odeber ode mě kalich. Nechápem ťa vůbec, Landoš, absolútne. Věříme, že Bůh se narodil jako člověk, Panny Marie, Boží syn, věčný všemohúci. To by bylo ukazuje. Dobre. Tak dobre, máme každý inakšie chápanie. V porádku. Ďalšia moja otázka je teraz na teba. Keď Ježiš, vy hovoríte na kríži, my hovoríme na kôli. Takže Ježiš Kristus, keď vyšiel na kôli, komu dal toho ducha? Do ktorých rúk? Nedal to Bohu do jeho rúk? Povedal: Otče, dávam môjho ducha do tvojich rúk a potom umrel. Lidského ducha. Lidskýho, takže všetko lidskýho. No tak my věříme, že on je Bůh i člověkem. Vy nevěříte ani, že když fyzická smrt znamená, že duch opouští, nebo duše tělo. No duša je tělo a duch je tvoja energia, čiže tá energia ide z teba ven, bez energie ty nemôžeš žiť. Jak to funguje? No dobře, no tak ten duch, když odchází z těla, tak kde je? Keď človek umíra,
Počkaj, pozri, keď človek umíra, vydáva ze seba už posledný výdych a to je tvoja posledná energia. Takže to nejde nikam a ten život má všemohúci Boh Tak v tvojich nebudu s rukách. tebou argumentovať ohledně, to mě to nezajímá. Landoš, Že vy jak věříte, já vím tady toto, otázka je, kde se píše, že Ježíš Kristus je stvořený, jednoduchá no otázka. jasne, no čítaj, Kolosanom 1.15 a Veď počkal som som ti doma dal na odpoveď. listnici ďalšie, není problém. Teďkom jsem Jak ti to? dal odpověď, Andrejo. No ale však si to tam čítal. Prvorozený neznamená, že je stvořený, protože to prvorozený znamená ustanovení v té pozici. Jako král David byl nejmladším synem, tak Bůh ho ustanovil za prvorozeného, protože stal se králem. Dokonce Jakub, který byl druhým synem, Ezau byl první, Jakuba nazval prvorozeným, protože z něho má být to požehnání zaslíbení. Takže my vidíme to prvorození a taky Koloským zase se ukazuje, je prvorozený v tom, že aby zaujal to první, jak po prvenství ve všem, a aby jsme ho vysledovali. Takže to neznamená, že... Takže to není to pravda, takže je to lož, čo my hovoríme, že Kolosanom 1.15. A ne, já vyvracuju jenom ten verš, já se právě ptám. No však jo, ja sa ťa práve že pýtam, to, či jak je to u teba, je to ako, že u teba to je klamstvo, áno, že nebol akože prvozrozený, ne? Podle Lado, Bible, stíš ten televízor, lebo nepočujem pána Landoša. podle Bible je to klamstvo, ne podle mě. Podľa Já Biblie. ti cituju verše z Bible, já nevykládám. Je to v porádku? Ja nemám s tým žiadny problém. Ja som tu akurát z toho dôvodu, lebo tuto, ja neviem, čo ti mám na toto povedať. Bojuješ sám proti Bohu, nie proti mne. Takže, počkaj, ideme do Biblie, už som doma. Jako, Landoško, darmo sa bude smáť. Ty bojuješ, jak rytíš, ty si jak král David proti Bohu. Král David bojoval proti Bohu. Nie, hovorím, ty si jak rytíš, aj král David mal to rytířské, ale bolo mu to veľké. Práve, že ty si jak Goliáš. Bojuješ proti živému Bohu. Takže ja sa ti na to môžem maximálne zasmať, lebo ja vím, že som v pravde. Chápeš? Mi to dokáž. Ukáž mi. No ja ti to dokazovať nemusím, ja ti tu dám čiste len verše a to je všetko. Takže ideme ešte raz. Kolosanom 1.15, poďme. No tam je on. Takže poďme sa vrátiť státu do... On je obraz neviditeľného Boha. Ďalej? Čítaj. Prvorozený všeho stvoření. Tak, buď budeme rozumieť po slovensky, alebo budeme sa tu vyprávať po tatársky. Čo si tu čítal? Prvorození ze všeho stvoření. Je to tak? No dobře, ale tobě se protiřečí celý verš, celý kontext. To Prosím? je, ale tobě, když to vemeš podle toho, že to slovo prvorozený znamená, že je stvořený, tak celý kontext se ti protiřečí, to ti je jedno, že? Dobre, no, takže ešte raz. Buď sa budeme vyprávať po slovensky, alebo po tatársky. Môžem čítať? On je obrazom neviditeľného Boha. Čiže, čo to znamená neviditeľného Boha? On odzrkadluje živého Boha a to je Jehova. S jeho vlastnosťami prvorodený celého stvorenia. Čiže on bol najprv stvorený a potom tvorili všetko spolu. Ďalej, Zjavení 3.14. Anielovi zboru Lojdice napíš, toto hovorí Amen. Verný a pravdivý svedok. Tu máš ešte aj napísaný svedok, že je Ježiš. Počátok Božieho stvorenia. Počátok Božieho stvorenia. Takže on je počátek, jo? Áno, Je stvořený, áno. Takže otevři si Zjevení 21, 6. Počkaj, Zjevení 21, OK, a 6. kapitola? Áno. Počkaj, ideme na to. Počkaj, 21, 6. verš myslíš, nie? Jo. OK. Povedal mi, splnili sa, ja som alfa a omega, začiatok a koniec. Každému smednému dám zadarmo piť z prameňa vody života. Takže To tady zvýťazí. aj na ovoce, že je počátek. Kto je alfa a omega? Ne, tam je napsáno, že je počátek i otec. Ja som alfa a omega. Kto je alfa a omega? Začiatok a koniec. No, Není to náhodou všemohúci Boh Jehova?
Však říkám, ale tam se píše... Presne. A počátek je Ježiš. Čiže Ale tady se píše taky, že je počátek. Nie, počúvaj. On je začátek. To znamená... Ne, Jehova Boh originálních tu bol- rukopisů vy máte, přečti normální Bibli. Vy to máte změněné, ne? Nebudeme se o tom dohadovat. No, tak ja osobne Je som tam to napsáno, že je prepísala. počátek. Landoš, ja som to osobne prepísala a Ne. vytrhneme z toho listy. Vaše organizace, tam je slovo Dobre. arche stejné jak jak zjevení 14.3 je přesné slovo arche. 3.14, tak je na otce přesné slovo 21.6 arche. Tak si nebudeme vymyslet. Moje otázka je, když je Ježíš podle toho slova počátek stvořený, tak podle toho tvé logiky i otec musí být stvořený, protože i na něho je počátek. Pozri sa. Môžem troška ja vyprávať, lebo teraz Ale držme se teďkom toho. Však ja sa toho držím práve, že... No, a ja hovorím, ešte raz to prečítam, áno, aby sme si trošku tak rozumeli. Povedal mi, splnili sa, ja som alfa, omega, začiatok a koniec. Čiže Jehova Boh tu bol od večnosti navždy. Ale Ježiš nie. Čiže Ježiša Jehova si spravil sám. To podle toho, Sám že... si ho spravil. Počkat. To podle toho, že tam je napsáno počátek, jo? Nie, on si ho spravil sám a s ním potom všetko robili. Takže nesouhlasíš už, už nesouhlasíš, že je na Ježíše počátek, že to znamená, že je stvořený. Ježiš je počátek a Jehova je všemohúci od večnosti. Tady se píše i na otce počátek. Takže se teďkom se rozhodni. Podle tvoje interpretace. Jehova je všemohúci Boh. Já se Od držím písma. začiatku tu bol a bol tu odjak živa aj tu bude. Nezajímá na veky. tvoji výklady, držme se písma. Ja sa práve, že Ty držím. citovala, tak se te drž. Ty si citovala, že slovo počátek na Ježíše, to znamená, že je stvořený. OK. Tam je slovo Áno. arche. Tam je slovo arche. To znamená původ, to znamená původ nebo zdroj. To nemá nic společného s počátkem jako stvoření, jak to ty vysvětlíš. Ale dáme tomu, že je to stvoření. Takže na otce je stejné slovo arche, podle tebe je to stvoření i na otce. Takže máš problém. Ešte raz. Proti řeči. Počkaj, Landoš. Tak, stop. Ešte raz. Tak, teraz si to povieme po slovensky. Jehova Boh tu bol odjak živá. Na veky tu bude, lebo on tu bol. A Ježiš je počátek, čiže s Ježišom Takže Kristom. otec, počkaj. Jehova, počkaj, nechaj ma to Ale ne, domluviť. tak pořád Landoš, keď ma nenecháš domluviť, ja ale idem tady, dole kde sa o to pýtať. pointa je, si na môj stream, pointa je, počátek si ty To neznamená, citoval. že som na tvojom streame, že ty budeš nám skákať do reči. Takže Ne, buď si... aby sme se drželi, aby si tu nedělala mlhy. Práve, Tam že si sa jasne Biblie řekla- držím, lenže ja sa to nemôžem, že ty nerozumíš písmu. Počkat, tam si řekla ty, beru tvoje pochopení. Jsem ještě velice tolerantní. To je Božie písmo. Áno, tam si řekla, že v písmu je napsáno počátek na Ježíše. OK. Na otce taky Slúži je Ježiš je počátek. počátek. OK. Takže i otec je počátek, protože zjevení 21.6 říká, že i otec je počátek. Čo je u teba alfa a omega? Rozumíš po slovensky? Chodil si do školy s prepáčením. Ja som chodila. Alfa omega je na Ježíše. Áno. Takže čo to znamená začiatok u teba? Jak to chápeš ty u všemohúceho Boha? No tak ty si to citovala, ty mi to musíš No jak to vysvětlit, chápeš? protože vysvětlila si mi. Pomýli sa. OK, Pozri, tak ja ti som to alfa. vysvětlím. Ja ti to vysvětlím. Takže vysvětli. tam je slovo arche, to znamená zdroj nebo původ. Původ neznamená, že je původ se všeho stvoření je. A tam to dává smysl, protože i na otce je napsáno počátek nebo arche a otec je taky původce celého stvoření. To znamená, otec stvořilo skrze syna. To je všechno, ale tam není nikde napsáno, že je stvořený. Protože máš problém ne se mnou, ale z Bibli. Pokud vemeš na potaz tvůj překlad, že tam je počátek na Ježíše, tak ty nemůžeš popřít, že i na otce je počátek, to znamená, i otec je stvořený, i syn je stvořený, a kdo je teda stvořitelem. Takže tvoje interpretace nevychází z Bible, nezlob se. Ty vyprávaš za mňa. Môžeš vyprávať ešte ďalej. Ne, ja reaguju na to, co si citovala.
A ja ti to vysvetľujú, aby si pochopila, jaký máš problém. Ja nemám problém, ty máš problém. No ja ne, ty si to citovala, že Ježiš je stvořený, Vlado, hýbaj, kvôli otvori tomu, dvere. že tam je slovo počátek. Ale máš problém, protože počátek se ukazuje její otec. To znamená, když vezmeme tvoji logiku, takže nejenom Ježíš je počátek, protože tam jako je stvořený, protože je na něm počátek, ale i otec. Takže Bible se ti protiřečí. No ja ti to poviem takto. Podle tvého vysvetlenia. Alfa a omega neznamená len všeobecný koncept, áno, čiže začiatok a konca, ale konkrétneho Boha Jehovu, ktorý je večný vo všetkom stvorení. Počkaj, nechaj ma teraz... Ale Landoš, je to neslušné, aby si ma teraz nenehal dohovoriť. Takže nehaj mi prestor, alebo ide z okýnka dole a môže sa tu vyprávať sám ze sebou. Takže buď sa zhodneme, alebo idem skráť to, dole. prosím te, protože kazateľ... No, nebudem to skraťovať, teraz si to vysvetlím a buď to pochopíš, alebo ti poviem alivaderči. Takže teraz šunezman, áno. Ježiš ako syn Boží je úzko spojený s Bohom, áno. Čiže s Božím plánom. A preto je v niektorých, aj v niektorých, jak ti to mám povedať, verziách označovaný aj ako prvý a posledný vo význame vykupiteľskej práci. Chápeš to? Čiže on konal všetko v moci Boha Jehovu a v jeho zámere. Čiže on, keď si spravil Ježiša, konali všetko spolu. A od Ježiša išlo počátek, začátek. Robili spolu vesmír, robili spolu svet a tak ďalej. Čiže Jehova je alfa, omega, pretože všetko existuje v jeho moci. Stačí ti to? Nestačí, pretože... Od začiatku stvorenia až po koniec. Takže, keď nestačí, Majselandož nemám náladu. Moje otázka je, ukáž mi, kde je stvořený. Tak, vidíte? To je tady toto, ty svědky Jehova.